V roce 1966 odmaturoval na gymnáziu Hejčín. V roce 1970 se stal absolventem pražské DAMU. Studoval pod vedením profesora Miloše Nedbala. Mimo herectví se věnuje malířství, které je jeho velkou vášní. Své obrazy vystavoval i v USA, Německu, Francii či Švédsku. Je autorem a ilustrátorem několika knih pro děti. Není tolik známo, že dalším koníčkem je i fotografování, které bere jako doplňkovou výtvarnou činnost. Velmi často se věnuje dabingu k nejznámějším zahraničním hercům, kterým propůjčil a propůjčuje svůj hlas. Patří hlavně George Clooney a Michelle Placido.